Tak teď bych chtěl nějakého zajímavého nepřítele, nějakou novou barvu, třeba tady růžovýho, nebo něco takového, co tam nebylo ještě. Tohle už tam bylo 100krát. Opravdu nehrajte za ty černý. Je to nuda. Má to každý. No nic, no, tak budu vyprášit kožich. Pomsta za minule. Záplava mám. Zajímavý úkaz. A teď už by mi nemuseli vůbec žádný many chodit. Vůdu na mě bude zkoušet. Jo. Má tady poison. On si chce poisonovat svoje něčím. Já to na něm vidím. Protože tenhle ten, když je zraněný, tak mě zraňuje. Zase tyhle vysavače. Dám si šteček? Nedám. Zatím se nic neděje, takže si radši nic nevyložím. A už se děje. Takže vyložím tenhle ten kostěný štít. A to je všechno. A pojznovací zbraň, ta je zlá. To byla první zbraň, kterou jsem chtěl získat ze začátku hry. Protože každým útokem zvyšuje poison nepříteli. No. A to je všechno. Tak jdem dál. Alfa toxin. Tím nakazí tohle. Ten mě bude zraňovat, protože má hodně HP, tak hodně dlouho bude nakažený. A já jdu dál. Až chcípne, jak se promění. No jo. Na takovou množící příšeru. Nebo že by to tak nefungovalo. A nebo jenom hloupej a neumí to. No já nic tady zase nemám. Ježišmarja, už mi došly štíty. Musím vyložit další. No ale teď bych asi vyložil jiný. 2, 4, 5. To mi vydrží na jedno kolo. A něco. Vyložím tenhle ten. Až budu mít něco zabíjecího, tak teprve vyložím ten kostěnej. Kůře vyložil. A jakmile někoho zabiju, tak ono mi to zvýší. Počet kostěných štítů. Mana. Ale zatím to moc nevypadá, že by mi něco přišlo, něco jako. Co to je tohle za taktiku, jako je bordel tady? Co to má být? No, vyložím kopíráka. A dál? Mám man, že nevím, co s ním. No, ale už si nějak dovoluje zase. Mana. Skopíruji jeho kartu. No, vlastně nic. A tu černou. Co za celou hru? Už má jenom 17 karet. Vyloží jednu manu černou. A jakýmile já si skopíruji jeho kartu, tak je to najednou taky ta černá. Já už jsem si na to zvyk, na tyhle podvody. No, musím vyložit zase tenhle ten štít. A teď už ale opravdu něco potřebuju. No, tady s tím vůbec nic nedělá, ale stačí ten útok 7, to je dost. To je hodně až moc zlý. Tak vyložím si ne, když se podívám, co má on. Štít. 50% šance, že ho minu. Jo, to se hodí, až mi tenhle dojde. Vyložím si tuhle tu zbraň. A vyplejtvám mu many. Budu mu vracet něco drahého do ruky. To budu muset znova vykládat za 8. Za 2, za 3, za 2. Takže tady ty fialový mu budu vracet. A pandemonium. Tak s tím ještě počkám. To použiju, až si tam vyložím ten kostěný štít. Tak mumie. Využijeme mumii. Vrátím mu do ruky
Tohle má 7 man za kolo, to je dost. Tomu moc neuškodím. No, lepší než nic, no. Takže vrátím mu. A já bych to mohl použít v obráceně. Což jsem měl udělat. Ale já mám málo fialových. Jsem mu to měl vrátit do ruky a pak si to teprve skopírovat. Teď si můžu vybrat, co si na vodní nakopíruju. Protože se kopíruje vždycky jeho poslední karta. Když mu ji vrátím do ruky, tak je to ta poslední, co si skopíruju právě. No, tak tomuhle se nebráním. On mi chcípne a začnou se mi tady množit sice ty slabí. Tady je to napsaný. Malignant cell. Buňky. No bude sranda. Takže já tohle ne. Já vrátím to do ruky. Nebo že bych si vzal tady to kuře. Vemu si asi tohleto. Vyložím si kosti. Skopíruju si to, co jsem mu vrátil do ruky a nevyložím to, protože na to nemám many. Ale hodím pandemonium. Mám 7 štítů. Už jich mám 9. No. Nic moc teda. No nic. Jdeme dál. No moment. Ještě jedna věc. Když mu to budu vracet do ruky, on má hodně man. Takže mu je to úplně skoro jedno. Karet má málo, takže tohle se můžu zbavit. Já bych si asi vzal tuhle zbraň do ruky radši. Radši bych mu voholil kuře. Protože on si ho tady bude boostit, jakmile tady budou chcípat příšerky. To bude asi lepší. Tak, skopíruju si ho kartu. No nic, takže voholím kuře, tak. A teď mi chcípne tenhle ten a začne se teď množit buněčný organismus, tak. On mi nakazil kuře. To teda ne, jako tohle se mi nelíbí. Tak já si vložím dalšího. No vlastně prvního. Tohle pojznovače. On má mumii. Tak já mu zase něco voholím. Tady to bude jak v holírně. Tak tady ty. A něco musím použít. Asi. Já to udělám takhle. Já mu ukradnu, i když mám už ještě 2 štíty. A tohle by mi mohlo pomoct víc, tak. 50% šance. No, tak to jsem si myslel, že taky udělá. Protože tomu pomůže tady tomu, který je ale už oholený, takže mu to nepomůže. Ale škoda, že nemám ten kostěný štít ještě, tak by to bylo dobrý. Nevadí. Tak, co má on? Klíště. Můžu mu infektovat příšery. Voholím dalšího tohohle toho andílka. Já ještě bych mohl někoho pojznout, ale to spíš svýho. Ten mi chcípne. Já nemůžu. Jo, můžu, dobrý. No, tohle... No, tohle to asi nefunguje. Zkusíme. Aby se z ní stal ten samej, to asi nepůjde. Uvidíme. Ale ne, nestalo. Jenom tady z toho čerstvýho. Tak, to se mi ale nelíbí, tady ten velký ukazatel, kolik mě zraní, kdybych neměl štít. Já začnu holit. Ne, začnu pojznovat. Jo, chtěl jsem zkusit ještě tohle pojznout víc. Jo, dalo mu to poison.
ještě každý kolo by ho to mělo zraňovat. Já se tady jilnu za málo. Vyložím kopírák, skopíruji jeho kartu. Ježiš, ta kudlička, dvě damage. On má černýho, takže to dělá tři. A něco mu voholím, infection, tak. Klíště jsem mu voholil. Jo. Teď se začnou množit tady ty infestě nějaký. Pořádný štít mi přišel, to je dobře. Já tady někoho nakazím, koho. Tenhle má dva, toho nakazím. Zároveň ho voholím. A musím něco vyložit. Jo, tenhle ten samý štít ještě mám, takže já vyložím teď ten můj. Skopíru si jeho, nevím. Nakazím zase svýho. Ještě jsem si nevšiml, jestli, když mi to tady ubere pět, jestli jemu to taky ubere pět. V té záplavě si to asi nevšiml. No, jdem dál, zahodím tady ten štítečku. Jo, myslím, že ho to kleplo. To byl takový divný zvuk. Má černýho, on může krást. Ukradne mi štít a bude po mně. To není dobrý, proti tomu musím udělat tohle. Teď už mi ho neukradne. Infektnu někoho, kdo má nějaký... kdo má 4 životy, 4 kola by žil, 3 kola by žil, no. Asi zkusím tady tu mumii sejmout. Někoho voholím, jo, tohle voholím. Skopíru si vůdu, tak dvakrát. Jo, jdem dál. Už to vypadá zase dobře. No, i když. Jo, teď už jo. Teď mi přišel štít, takže teď už je do klepu. No, jestli má kradení. Takže ještě infektnu jednou mumii, aby jí to zabilo. Potom... mám jednu manu. Používám nějak hodně. Něco bych mohl voholit, tam je všechno voholený, tamhle to chcípne. Ale tak ještě pro jistotu. Něco vyložím, třeba tady ten heal. Abych si mohl vzít jeho kartu, jo. Tady ty humusáky. A dál. Už se mi to tady množí, už nemůžu nic vykládat skoro, poslední místečko. Štíty dobrý. Takže vyložím štít, použiju stone skin a vyhraju. Ještě tady tím dám +20, +20. Infektnu si kuře. Co má on? Vampír. Tak víc se mi tam stejně nevyjde. A je to tady. Tak zatočíme. No, tohle ani není karta, to je, jsou trosky, které se dají jenom prodat. Ani jsem si je nevytočil, stejně to dělá akorát bordel. V tom seznamu karet. Zase, ještě jsem si je vytočil. No a dobře, no, tak co teď? Ježišmarja, pane bože. To mi dělá na schvál tohleto.